Nedělní program tvrdonických slavností začal v 9 hodin mší svatou v kostele svatého Mikuláše. O hodinu později už se začala sjíždět chasa na vozech. Mezi nimi byl i povoz tažený až 11 koňmi. Před mnoha lety jsem kdysi prohlásil, že každý rok přidám jednoho koně. A dneska už je jich 11, no tak uvidíme, jak dlouho nám to vydrží, protože doma je jich 70, takže pořád máme z čeho vybírat. Tady je hlavně důležité mít dobrý personál lidí, kamarádů, kteří jsou ochotní dojít a pomoct vám to spřáhnout, nachystat. A jak už se to rozjede, tak už je to jedno, jestli je jich tam 4, 8, 10, 12, to je úplně jedno. Tam je nejdůležitější jako ten super tým, který funguje a ten máme, kteří nám pomůžou to spřáhnout, nachystat, vyleštit. Od středy se nic jiného nedělá doma, jenom se umývají koně, pucují u postroje, leští tady všechny ty darmovisy a všechny tady tyto věci na to, aby to vypadalo tak, jak to dneska vypadá. Když veznu, že jsem se před 22 rokama ženil, tak asi co sám, tak 22, po 22. No, předtím se jezdil, děda nás vozil, takže tak to. No. Tak dobré, tak jak vždycky. No. Sjelo se nás kamarádů hodně tady, jo, koní. Je to pěkné, no, počasí nám vychází, tak to je důležité. No, když je počasí, tak aj ty mladí mají trochu snahu se sem dopravit. No, potom, když jedou někde hen z Lužic nebo z Prušánek, tak a vidí, že bude pršat nebo je zamračené, no, tak sa, je to horší, že, než aby sem dojeli. Takže když svítí slunko od rána, hned je člověkovi veselejc. No. Krásu krojů z Podluží předvedl slavnostní průvod účinkujících hore Tvrdonicama, který v 2:30 vyrazil směrem k amfiteátru. Nedělní odpoledne v amfiteátru začalo programem Dědinečko moja, pestrou mozaikou vystoupení dětských i dospělých souborů a kroužků. A nám se během programu podařilo vyspovídat nového stárka Podluží, Jana Huňaře. Tak znamená to pro mě hlavně to, že vždycky jsem si chtěl dokázat, taťka to vyhrál několik roků přede mnou a říkal jsem si, že by bylo fajn, kdybych to jako takto po něm převzal to žezlo, ale to se mi to teda podařilo, tak toto, jakože to je hlavní význam toho, prostě, co to pro mě letos jako znamená. Každopádně jako splněné svoje cíle, to v rámci toho ještě také jako navíc. No. Určitě to není jako naposledy, co něj jdu, ale v plánu zatím mám právě že potvrzené nějaké výjezdy do zahraničí, takže nevím, jestli se příští rok budu moc zúčastnit soutěže jakože tady o stárka Podluží, ale na přes rok určitě se přihlásím znova. Já když jsem se chystal, tak jsem se snažil jakože si tak nějak oživovat prvky a cifry, které bych chtěl použít v tom mém verbuňku a to bylo tak asi všecko. A vždycky jsem si pustil nějaký verbuňk, který jsem si třeba chtěl zatancovat a na něho jsem si zkusil prostě nějaké variace verbuňku, které se mi líbily a pak jsem si to zhodnotil, jestli se mi to líbí anebo ne. I když jako tancuju už nějaký ten rok, ale sám vystoupit před to obrovské publikum není sranda. Tak to byla ta největší překážka, fakt, aby mě nezdrželi nohy a byl jsem připravený fakt podat ten nejlepší výkon, který tam může být. Vrcholem nedělního programu bylo celosouborové vystoupení U vás, o nás vojenského uměleckého souboru Ondráž z Brna. O tom, že Ondráž do Tvrdonic přinesl premiéru nového programu, jsme si popovídali s vedoucím taneční složky Ondráše Martinem Krajňákem. Tak víceméně je to skladačkový typ programu, v kterém se v podstatě představí jak zpěvácká skupina souboru, tak tanečná skupina, orchester lidových nástrojů. Program je poskladaný z různých regionů, v podstatě Čech, Moravy a Slovenska. Dalo by se povedat, že je to premiéra tohto programu, protože v minulém roku jsme se rozhodli postavit takovou práci, nový program, že Ondráž už dlhé roky vystupoval s osvědčenými číslami, které v podstatě publikum poznal a
Pravili jsme si, že už je nejvyšší čas přijít s novými číslami, tak uvidíme, jakým způsobem to bude působit na diváka. Víc mě bych povedal, že tato myšlenka vyšla zo spodu, jako od tanečníků, že přišli s tím, že by si rádi zatancovali jako nové čísla, nový program. Tak nějak si jsme se v umělecké radě dohodli, že dáme tuto možnost a tento program vznikl. Nacvičovali jsme ho asi zhruba půl roka. Máme tam nový Liptov, což je určitým způsobem zase návrat na Slovensku, protože Ondráš byl kedysi Jánošíkom. A máme, co bych doporučil, nové Čechy, južné Čechy. Pro nás to byl nový region, nový štýl tancování, charakteru, zvládnutí a tak dále. S tím jsme asi bojovali nejvíc, bych povedal. Na programové čísla byly osloveny jako mnoho choreografov a v podstatě každá choreografia má rukopis jiného člověka. O to, to bude zaujímavější. Nedělí bohatý program tvaronických slavností končí, ale my se již teď můžeme společně těšit na ty další v pořadí, již 65., které nás čekají za rok.